Jestli vás zajímá, nakolik FPS vám jede v průměru CS2 a jestli není lepší si trošku pohrát s nastavením, tak jsme tu konečně dostali benchmark mapu do našeho workshopu. Tato mapa se jmenuje docela jednoduše a to CS2 FPS Benchmark, kde jenom kliknete na tlačítko odebírat a potom si tuhle mapu pustíte ve hře. Až se vám zapne, stačí kliknout jenom na tlačítko E, ono stejně vás to nikam nepustí, i když se reálně budete hejbat myší. A jak můžete vidět, na téhle Mapě se nachází granáty, smouky, molotovy a děje se tam najednou opravdu dost věcí, aby se jednoduše vyzkoušelo snad úplně všechno, co jde. A samozřejmě tu můžete vidět i vaše FPS. -ka. Ale ten průměr uvidíte až na samotném konci benchmarku, který trvá by the way asi dvě minuty, takže to je docela v pohodě. Až to budete mít za sebou, tak se vám otevře automaticky vaše konzole, ve který když scrollnete nahoru, máte přesně tady vaše průměrný FPS. A mě to vyš šlo na 173, což si myslím, že je docela v pohodě. Jestli tuhle mapu budete zkoušet, tak mi určitě napište do komentu, na jaký průměrný FPS jste se dostali vy a jestli tu bude hodně lidí, co jich má málo, tak mám i v plánu natočit další video ohledně toho, jak si boostnout FPS právě v CS2, protože ten návod, jak to udělat, který jsem dělal před hodně dlouhou dobou, už bohužel nefunguje, protože Valve hodně věcí za tu dobu opravili, takže mi určitě napište, jestli byste chtěli další takovýhle video. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny rychle, jednoduše a hlavně bezpečně, je tady stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do pěti minut, máte vaše peníze na účtě, máte tady i mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce krypto. Za váš prodej můžete dostat i bonus, čím víc skinů tady prodáte, tím lepší dostanete bonus, které je dokonce navždy. Pokud použijete můj link v popisku videa nebo zadáte promokod LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to si myslím, že se určitě vyplatí. Možná si to říkáte taky, ale podle mě je docela škoda, že je to jenom na mapě Dust 2, protože ta není zrovna až tak náročná. Jenomže jeden z tvůrců nám napsal, že se budou snažit udělat benchmark i na mapě Ancient, což by bylo podle mě skvělý, protože zrovna tahle mapa je asi ta nejnáročnější v CS2, takže by bylo skvělý to vyzkoušet i tam. Ještě nakonec vám jenom řeknu to, že se konečně chystají nový videa na druhý kanál. Jo, a mám možná i v plánu natáčet videa, nejenom ohledně CS2, i když ty tam samozřejmě budou taky. Já hlavně doufám, že se vám ty videa budou líbit, takže dej určitě odběr na druhý kanál, zkusím to tam konečně nějak rozjet. Já hlavně díky moc svým VIP členům za podporu, a to Smídovi, Axovi, Kanetrixovi, Šišmonovi a Vegimu a taky Dčkovi za členství Top G. A uvidíme se zítra. Zatím, čego?